tu demokracii musíme pečovat, že ji musíme rozvíjet, že ona je vlastně velmi křehká. Co považujete za největší aktuální hrozbu pro českou společnost? Putinovo Rusko. Z mého pohledu největší hrozba České republiky, která se přenáší do všech oblastí. A měli jsme pocit, že vůbec není potřeba přecházet k obnovitelným zdrojům, že zelená politika je něco, co je úplný nesmysl a není potřeba ji realizovat. Jak byste se vy sama tomuhle snažila ve druhém kole zabránit? Tak se plně soustředíte na to, že kandidujete a tady tu otázku toho, co bude potom, vůbec neřešíte, protože si ji vlastně ani nemůžete připouštět.